někdy příště. Ukážu vám péro, na něm klíště. Že lidi, máme tady ty TNTčka, nejdeme je TNT. Ne, tohle ne. Ne, do prdele, ne. TNT, no. Od minula tady vás bylo asi... Když dáte na tomhle videu like, což je v pohodě, takže 3 TNTčka tady čekají. A zapalovat vezmem. A se rozbilo tady takovou velkou díru docela. Kámo, ty kakos, no. Dávejte lajky a odběry. Ale chci, aby tady bylo nejvíc odběratelů. A nebo změníme něco. Za každý odběr dáme tady jedno TNTčko, tak čau.